První měsíc po prázdninového období je za námi a společně se školním rokem nabral plné obrátky také program, který nabízí Městská kulturní zařízení Litoměřice. Rozmanitá škála pořadů začne v Domě kultury 4. října druhým ročníkem kantribálu. Každý, kdo má rád tento styl, tak může přijít za si naučit se, samozřejmě tance, protože skupina Krok 14 bude tance i vyučovat. 8. října nás čeká koncert skupiny Mandraže, jedná se o koncert v rámci jejich tour Siulety. Kromě teda skupiny Mandraže chystáme na říjen koncert skupiny Supergroup, což je vlastně výběr, který dali dohromady posluchači Rádia Beat a čtenáři časopisu Rock a Pop. Jedná se o uskupení těch nejlepších ve svém oboru, takže můžeme vidět Romana Dragouna, Kamila Střihavku a další. Dům kultury plánuje na říjen rovněž jednu tradiční prezentační výstavu. Zaměřena je na vzdělávání a jmenuje se Škola 2014. Jedná se o, o prezentaci a nabídku středních odborných škol, středních škol a odborných učilišť, která se týká samozřejmě teda roku až následujícího, ale všichni deváďáci a, a, se můžou přijít podívat, rozmyslet a zjistit, co která škola nabízí. Je to dvoudenní akce, probíhá 14. a 15. října a školy se prezentují tak, jak uznají za vhodné, my jim do toho vůbec nemluvíme. V říjnu ale můžete do Domu kultury vyrazit také na divadlo. Chystáme i divadelní představení v Domě kultury a podařilo se nám sem získat show Táta, což je úspěšné One-man představení, které se už několik let hraje v divadle v celetné a jedná se o starosti, strasti novopečeného tatínka. One-man show Táta očekává velký divácký zájem, proto se uskuteční v kulturním domě a několik v divadle Karla Hinka Máchy. I zde je ale připraven bohatý program. Divadlo začíná na oplátku, zase máme v divadle hudební představení a to je koncert Karla Plíhala, který se uskuteční 15.10. Potom chystáme dva, dvě divadelní představení, jedním z nich je 22. kolega Mela Gipsna, ta představení s názvem kolega Mela Gipsna a 30. října je to představení hvězda s názvem hvězda a vlastně jedinou protagonistkou je tam Eva Hulubová. Pokud se chcete podívat na některé z divadelních představení, měli byste si pospíšit. Řada lidí totiž využívá celoroční divadelní předplatné a lístku proto moc nezbývá. Do prodej divadelního abonoma už jich mnoho není, protože abonenti se nám množí, což jsme hrozně rádi, takže rok od roku ta abonentní představení jsou vyprodanější.